Jaha, nejsem ready. Of a bother, lads. Some bizarre creatures seem to have taken over my carnival. Oh, bloody cheek! See what you can do to get rid of them for me. Vždycky vidím, že ničíme nějaký ty klauní sračky a nikdy jsem ještě neviděl, jak vypadají. To je taková malá, jak plišák to vypadá. Jsou poškovávanou tak různě, aby se nenašel. Ale hodně jich jsem dali teda. Za to bude jenom achievement, co? Ale... Aha. A co jsi čekal? Já nevím, byl by hezký třeba nějaký unlock, no, ale... Ha, asi to chci moc, no. To. Problém, nenech se tam, nebo strajku, nenech se tam overrunout. Jo. Jo. Umírám. Rotalon. Díky. No, to je hezký. Bylo rychlý. To ani nevím, jak se stalo. Už jenom 7. Zvyplitoval granát, prej. Mě dělnul, takže... Na květej ten point jsem dělal. Teďka bude weldování. Uh-huh. Já nevím právě. Držet 3 weldy. Body armor chci. White spread nebo tight? Asi dáme white. Máš zase tu brokovnicu, jo? Mhm. Tady ve starou konzo jsme ji nechcel kupovat do prdele. A jo. Si to využije. Tebe to robl spawnuje s vestou, že jo? Mhm. Jo, on dostává. Se mě líbí, jak tady ty krabičky ani nejsou, dokud ten event nezačne. Zase krajeme asi jenom 3, ne? No, to je nahoře jedna strajku, pojdeme dolů. Na jednu je škoda munice. Po čem oni se přemístili? Protože mě to před chvilkou ukazovalo, že byli všechny úplně dole. Rabla seš overrun. Dobrý. Flasha mám. Hezký. Já mám jenom Tomíka, to nevím jak půjde. Počkej, já si přebuju a přepnu na Falloutu. Můžeme? Jo, to nebylo zase tak hrozný. No tak hunting shotgun to the face double barrel, no tak to... To je pravda, no. Dávají brzo flasha poměrně v tom objektivu. Srykole, zítra v sailu bude football manager. Kup si ho. Úplně jo. Zahil, děkuji. Díky. A nemáme nic. Nějak nedržíme, no. Přesně, žádný ty weldy. Mám jeden. A mám druhý. Tak nevím, jestli budeme držet tyhle 3, nebo...
Jak to chcete udělat? Jo, jenom ty tři musíme udržet nějak a... Další flash. Hezký, tak počkej, já se zase nabiju a přepnu na Fallouta. Nebo tak. To bylo hezký. A co mě derpí a hrozným způsobem. Rabličku, ty hlavně dávaj bacha na sebe, jinak bez tebe jsme ztraceni. Ne. Kdyby něco, tak prostě řvi, ololo, help, jsou tady a tady. Rable, záleží na tobě budoucnost světa, Rable, jenom, jo. Tak you know, it doesn't give a fuck. Mám 4 náboje. You should make them count. Už nemám 4 náboje. Měl by se spočítat, víš, to dává smysl. Když víš, kolik jich máš, to se musíš přepočítat. Háču granát tady k rohu. A tu se tam jenom. A dobrý, ještě jsem z toho něco málo dostal. Jo, doplnat, díky. Ty granáty ale vydrží docela dlouho na té zemi teda. Což je fajn. To rozhodně. By bylo docela špatný, kdyby to prostě jenom bouchlo a víš co, okamžitě by to přestalo, že jenom z toho výbuchu by tě toho healnulo. Ty Rabel, ještě vůbec nemáš zbraň? Mám. To už mě nemám, mám. Jo, takže seš na tom stejně jako já. Už jenom 3, 2, 1. Já bych měl asi běžet pro tradera, co? To bylo vhodný. Počkej, tady je něco napravo, nevím, co to je zač. Jo, tak já mu jenom. Pak to jenom nesmíme skurvit u toho zlata na konci. Tak, taktiku znáš. Co je lepší, to mík nebo STGčko? Asi STGčko, co? STGčko má pro mě snažší recall na managenutí. A má lepší site taky. Koupal jsi z armor Rable? Jo, ne, ten dokážu. Jo, dobrý. Jsem chtěl právě říct, že by ti jeden chlapek takhle skurvil armor. No, že? Jo? Jo. Dneska jsem už u něho měl to healmy. Jo, taky to tam mám. Nevím, co s tím minule bylo. A tak ne, že by to byl nějaký extra velký problém, že jo? No tak to říkáš, když to má ten host, tak... Když jeden ví, kde to je, že jo? A no, přesně. Když se to potom objeví, když už jde, tak... Na to moc nezáleží. Sleduji, jak zase vezme tu nejdelší možnou cestu. Samozřejmě. Tomu já i věřím. Samozřejmě, to by šlo rovně. Lol. Nepotřebuji žít rovně s trojku. Vezme zase horem? Jo. Sorry, že blokuju. Aspoň, že stojí, kde je tady přístup ze dvou stran, ne z deseti stran. To je celkem jako dobrý. A strajku to by něco video. Já nechápu smysl a podstatu hry, jako jo, nevím. Musí si odpočinout, no už je starý, máme flashe. A flash jde nahoru, půjde nám naproti.
Jo, už ho vidíš. Nice. Tentokrát zále nezabil na jeden hit. Ne. Já jsem totiž se netrefil do hlavy, já jsem nemířil. Jo. Já jsem to na leap fire a doufal jsem, že nějak to prostě trefím. Nějak jsem ho trefil, no nezabil. Nějak to vyšlo. No ale ubral jsem mu kurevsky hodně, tak jako tak. Tak ona ta dvouhlavně vka má hodně má damage, no. No. Extra ty dvě hlavně, když dáš fakt najednou, tak... Good shot. Doufám, že někdo z vás nabí. Já. Ale to nevadí. Roble, žiješ? Jo. Soustředí se na hru, neruž ho. Flash. Dobrý. Žeru nám chlápka. Jak vypadá chlapík? Dobrý, už, já. Už jsme skoro tam. Něco mě zraňuje, to pak. Nejspíš nějaké zombie. Já teďka by se mi to asi hodilo pomoc u něj. I'm with you, brother. Ano, 10 za timeu. Myslím, že jsem mohl ještě jeden, ale na to už jsem neměl moc zásobníku. Mně se líbí, jak on jde přímo do nepřátel. To se budeme muset vyzabíjet je zbytek, co? Mhm. Hm, 16. To je 8 hord. 8 flash poundů. Mhm. Tak to bysme dali, kdyby se dával po jednom, že jo? Ještě jeden? Se někde schovává. Jo, tady je. A jde nám sem chlapek. Kurva. Co? Já jsem koupil sračku, co jsem nechtěl koupit. Teďka běháme proto za to, že jo. Teď ne, teďka bude defense tady. Defense, nám to řekni hned a to vyřešený jako. Ne, musíme tady strike úplně zbytečně defendovat půl hodiny. A pak ještě bude split half. Mhm. Nám dá tři cihly, tak tu jednu z nich překousám. Uhum. A pak ještě my tři si tu jednou půl cihly musíme rozdělit mezi sebou, takže... takže nikdo nedostane prakticky nic. Ano. Ty si jen jsou nepříjemný. Malinko. Where is anybody? Somebody? Zepředu jdu. A je tam Skrik.
Proč je ta sračka? Od kdy tě tahle sračka nechává měnit perk během hry? Jsem chtěl být v příští vlně Fireback, tak jsem si to nastavoval a dal mi to teďka. No, nevím. Takže mám zbraně pro klasu, za kterou nehraju. Logic. To bude veselý. Jednou můj reload trval 3,5 roku. USPčko je kaliber 45, ne? Mm-hmm. Nebo se mýlím? Tohle je MK23, to není USPčko, ale to bylo trošku jiný, myslím. No, už mi připadá téměř stejný jak USPčko. Vypadá to hodně podobně, no. Já myslím, že to bylo trošku jiný. To je možná rozdíl v kalibru, no co já vím. Že náboj mám stejně 12. Bych řekl, že i stejný kalibr, no ale dobře. Je to možný, no. Flashbound. Olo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 l
nemáš, jo? Tak já vždycky šetřím na ňu a pak koupím jo, až pak kupuju další sračky. Už jenom minutu. Už jenom minuta plná flashpangu. Streku kup se ale pek se zlatýma zbraněma. Další flash. Další. Ty zbraně jsou taková sračka, když nemáš klasu pro ně. Tak to je pointa, jako. Ono vlastně se to tak chová, i když nemáš vylevelovaný perky, co? Jo. To nebylo až tak hrozný. Bývalo to, to dlouhý. Horší. Díky. Teďka se vyjde už pro to zlato. Já už teda pomalu vyrazím k prvnímu zlatu. Může mě někdo hodit 200 tak asi? Můžu. Díky. Ještě potřebuješ? Jo, ti ještě dáma. To je dobrý. Tak ty máš ještě. Pojďme pro to zlato. Jdeme. Ho to jen tak ze srandy dá na jiný místo teďka. Já myslím, že ne, protože když myslím, to bylo třikrát po sobě na stejném místě, tak... Tak po čtvrtý to bude jinde. Já jsem teda v tu změnu jako jsem myslel, že taky že bude, no ale... Asi byli moc jiný, jo, tak... Moc programování. Moc mapování. Tady je bullpup. Kdo bude první? Já vezmu první. Hnobl vezmeš druhý a třetí? Kdyby to jo, to je, ano, to je. Se mi zdá, že nejsou ani tak pomalu, jak jsem byl s tím zlatem předtím, nebo... To se jenom zdá. To se mi asi jenom zdá, no. Skrejk. Wow, co to je? To jsou ty flare guny. Rablíku za tebou. Ty z toho prvního komunitního peku. Jo. Flash. Můžeš se zasáhnout ke mně? Vidím, že už nemůžeš. Už ano. Tomíku, neumři. Já otvírám to druhý zlato. Pojď pokryt hrabla. Hrabličko, teďka to vzdej, teďka neodvírej. Už to má, šikla. Už to má. Tak, stahovat se, Tomíku. Už jdu. Díky. No, vidím, že jako to není úplně OK u tebe. Já jsem se tam vzdálil, když jsem tam válčil s tím flashem, no. Útok jsem nekoupil armor, nebo už jenom rozsračkovali. Teď nevím. Já myslím, že flash ty s ním musí pohrát. To je pravda, no.
Ježiško, ten běžím rok a půl. Anyone can pick up? Musí tam. Let's go. Jdeme. A pojďme zase po té levé straně jak posledně. Dobrý. Zvládáme. Nějak. Flash. Aha. Nice. Ta a to Ačko, to je prostě nedocenitelný. Fakt. Ale máš malo ama, co? Máš, musíš... Musíš ho fakt jenom na ty bose. Jenom na ty bose, protože jinak jako... Máš opravdu málo ama. Díky za heal. Nejlepší je fakt to combo hunting rifle, protože ta je silná jak svině. Myslíš, že hunting shotgun? Hunting shotgun, my mistake. A to Ačko. Ačko je na ty flashe a na fakt na ty, který... jasně no. To vyžadujou. Na nouzovou situaci prostě. Ano, přesně. A jinak standardně prostě ten hunting shotgun. No. Dá se to. Zvládáš roble? Jo. Jo. Dost hudých kamení. Mám strejku, stáhnu tady ten sniper rally, tak to taky někdy musím ofejlit. Víš, že na ty zombie army byla sračka? Ne, taková jak se čekal, že k tomu nedropnu. Ne, jo, dropnu. Hážu sem granát na to zlato. Jo, healuj se, healuj se. Díky, to se hodilo. Ten nebude můj. Dobrý. Z-time na něm dostaneme. To je trench gun tady tohle? Dva půl tisíce na spare. Já si někdy fakt přeju, aby ty zbraně byly rozdělený do kategorii. Díky, já to nepotřebuju. Potřebuješ prachy, Tome? Ne. Tak jdeme, ne? Půjdeme tam na tu, do té velké oblasti. Aha, ne, jsem nějak ztratil 3 body. Armoru. 3 body? Armoru. Jo. Kurva. Strakně vyžrala mu, který já tady tak plejtvám. Neplejtvej ho. A je kousek od nás. Přímo u nás, takže potřebuji pomoct. Je na druhé straně, takže půjde tady přes ten mustek. Já jsem tady sám. Mířím k tobě. Já ti nejedím ani. Jo, tady jste. Strajku, ty jsi už na polovinu mrtvej, to už tě takhle dostal? Jo, mě dostal takhle. Ze 100 armoru prostě nemám nic. Nám uteče. Hoří, hele, můžeme ho vidět. Kurva! Kam? Tak málo života, tamhle. Pojď ty. Vidí toho někdo? No. Nabijte si zbraně. Samozřejmě, že minu. Nice. Jo, 812. Mně zůstala ta zbraň nabitá. Ještě nás žerou chlapci.